Po celých 3 letech čekání je tohle pravděpodobně nejočekávanější druhá série k již vydanému seriálu v historii Netflixu. Konečně přistála na našich obrazovkách Squid Game 2, po které jsme všichni zmatení, proč Gi-hun prostě nevzal 45,660 miliard, které vyhrál v prvním kole a nešel za svou dcerou místo toho, aby se pokoušel vrátit do her v další sérii. Proč se tak rozhodl? Kéž by se nějak dozvěděl, že právě ta osoba, kterou celou sérii hledal, mu celou dobu doslova ležela přímo pod nosem, a to s koncem, který dokonale nastavil 3. sérii, která má být poslední sérií tohoto seriálu. Pojďme si rozebrat konec této série a odpovědět na všechny hlavní otázky. V tomto videu vám bude vysvětlena druhá série Squid Game. Počítejte prosím s tím, že toto video bude obsahovat spoilery. Již jsme věděli, že v budoucnu bude 3. série, protože produkce během léta potvrdila, že až 3. série bude poslední, takže příběh v sezóně 2 byl takový, že v epizodě 7 skutečně nedojde k jakémukoliv rozuzlení, protože to bude rozprostřené na více než jednu sérii, a proto se zdá, že byl konec tak náhlý. Když byl Jung Bae zabit frontmanem, byl to jeho trest pro hráče s číslem 456, kterým zůstává Seong Gi-hun, za povstání, které zorganizoval proti samotné hře. Hráč s číslem 456 zůstává Seong Gi-hun, jelikož se opět vrací do hry, pokouší se najít někoho z vedení, takzvaného frontmana, aby mohl jejím zneškodněním zastavit hry. Bylo to tak, že Gi-hun měl na svědomí ještě více úmrtí. Něco, co jsme viděli, ho silně ovlivnilo v dřívějších částech série a pokračovalo to, protože měl noční můry, chystal se vést lidi k jejich smrti. Sezóna byla celá o tom, že Gi-hun chtěl najít frontmana, aby ho mohl zabít, a také samotné lidi, kteří sledují hry, takže jednotlivci, kteří byli považováni za financování projektu. Ovšem Gi-hun nechtěl být vidět v takovém světle. Chtěl, aby účastníci přestali být zabíjeni jako zábava pro bohaté a aby s tím definitivně skončili. Vedoucí frontman ovšem zjistí o plánu Gi-huna a jde do her a umísťuje sám sebe jako soutěžícího číslo 1, což bylo něco, co udělal, protože se chtěl téměř vysmívat Gi-huna a být vedle něj, aniž by věděl, že se také snaží, abych ho chytil. Frontman v utajení jako hráč číslo 001 se snažil splynout, ovšem byli s hráčem 456 Gi-hunem velmi dobře spojení, téměř tvořili jeden tým nebo jistou skupinu, a jelikož se frontman vždy chystal změnit strany, musel se od Gi-huna často oddělovat. Ke konci hráč 001, frontman, několikrát odmítl se připojit k hráči 456 do boje o to, aby se dostal do oblasti managementu. Při této vzpouře obětoval několik svých vlastních strážců, na které sám střílel, aby zapadl jako hráč. Jedna věc, která mě na posledních okamžicích zaujala nejvíce, když frontman zabil Junga B a konečně změnil strany, zaujal mě především tím, že to udělal, a to bez zaváhání, i s tím, že trávil spoustu času s Jung B, takže to byl šok vidět, ale předpokládám, že nám to spíš ukázalo, jak chladný jedinec to byl. Ke konci se ovšem podařilo zneškodnit několik hráčů se křížkem, neboli hráčů, co volili pro ukončení her. Což znamená, že až se hry zase vrátí v sezóně 3, pokračující hráči budou mít více hlasů, když budou ráno znovu hlasovat, cenový bank bude ještě větší, proto věřím, že Gi-hun nepoleví povstání a bude pokračovat v odboji. Vysvětlení vojáka číslo 11. Číslo 11 byla extrémně zajímavá postava této série. Zjistili jsme, že dokázala opustit velmi ostře sledovanou Severní Koreu a z nějakého důvodu tam musela nechat svoji dceru, kterou se snaží najít, ale nemá k tomu dostatek peněz, a proto se stala vojákem ve hře, aby mohla vydělat peníze a najmout někoho, kdo by našel její dceru a převedl ji do Jižní Koreje za její matkou. Noel byla vojákem, který plnil svou povinnost zabíjet soutěžící, pokud byli vyřazeni, ale nechtěla se podílet na získávání orgánů pro černý trh a jejich prodeji, které hry dělaly na vedlejší koleji. Viděli jsme, že záměrně nechali některé soutěžící naživu
aby si vzali jejich orgány a prodali je. S tím vůbec nesouhlasila a kdyby viděla, že někteří zůstali naživu, zabila by je proto, aby se netrápili a aby jejich tělo nemohli použít k prodeji na černém trhu. Hwang Jun-ho je jihokorejský policejní detektiv, který se v první sérii seriálu Squid Game dostal do smrtících her, aby našel svého zmizelého bratra. V závěru první série byl postřelen a spadl z útesu, což vedlo k domněnce, že zemřel. Ve druhé sérii je odhaleno, že Jun-ho přežil. Po svém zotavení se vrací ke své práci, tentokrát jako dopravní policista. Navzdory změně pozice zůstává jeho odhodlání odhalit pravdu o hrách neochvějné. Zoufale se snaží najít ostrov, kde ho jeho bratr, frontman, postřelil během první série. A proto jsme ho viděli spolupracovat s kapitánem, s kterým po prvních hrách pár let hledali a pátrali po ostrově, měl dojem, že kapitán byl dobrý chlap a snaží se mu pomoct. Byl skutečně tak naivní a věřil mu, ale ukázalo se, že tomu tak nebylo, jak jsme mohli vidět v poslední epizodě. Kapitán se při plavbě snažil manipulovat s dronem, který používali k přeletu nad ostrovem, a byl přitom přichycen během hluboké noci. Když se to stalo, zabil osobu, která ho chytila, a hodil jí přes palubu. To ukázalo, že byl určitě nějakým způsobem zapojen do her. Již od první série musíme si také pamatovat, že to byl člověk, který našel Junha, když se ztratil na moři v první sérii. Tento dron se nejspíše snažil nějak zneškodnit, se již dostávali blízko k odhalení pravdy, nebo dokonce jiného vstupu na ostrov a místa, kde se hry odehrávají. Dron byl jejich jediný způsob, jak zůstat v bezpečí při hledání, takže pokud by nebyl schopen pořádně fungovat, znamenalo by to, že by museli vystoupit z lodi, což by s největší pravděpodobností vedlo k tomu, že by jim zemřelo ještě více, jelikož hry nastavily na ostrově různé pasti. Mám tedy pocit, že udělá vše proto, aby zabránil Jun-ho najít jiný vchod na místo, kterému tak dlouho trápí mysl. Druhá série nejen rozšířila svět Squid Game, ale také zanechala divákům spoustu otázek. Dokáže Gi-hun s Jun-hoem přežít v jejich momentální situaci a zničit organizaci? Je frontman skutečně nepřítel nebo jen další oběť systému? A co znamenají nové stopy, které se objevily na konci série? Děkujeme, že jste sledovali rozbor příběhu druhé série z klubu Squid Game. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru. A hlavně, kdo vyhraje hru příště? To se dozvíme snad v další sérii.